Ahoj mistři, nová sezóna začala, ligový ručník se nám rozjíždí, Evropa taky a je před námi první domácí ligový zápas. Tím pádem samozřejmě nemůže na YouTube kanálu Victoria TV chybět první oficiální videomagazín Red and Blue. Naším úvodním hostem je nový trenér, je to pan Roman Pivarník. Romane, ještě jednou vítejte v Plzni a dobrý den, jak se máte? Ahoj, dobrý den. Tak po posledním zápase, po postupe se samozřejmě máme dobré. A doufám, že nám to znovu dá další dobrou krev do práce a dokážeme se samozřejmě zlepšovat. Jste tady nový, fanoušci možná o vás ještě toho úplně tolik neví, tak bych vás chtěl trošku představit. Býval, když jste byl hráč, býval jste obránce, i jsem někde četl jako univerzál, že jste nastupoval i zálohu? Tak většinou toho, té mojej kariéry jsem hrál obránců z pravé strany, ale samozřejmě byly zápasy, kde jsem dokázal alternovat na různých postoch, na defenzivním záložníkovi, tak na stoperovi, tak samozřejmě na krajnom záložníkovi, ale většinou to samozřejmě bylo v krajní obránce. A jinak teda Dukla, Sigma Olomouc, pak teda jste si vyzkoušel i Rapid Vídeň, tam to bylo asi pro vás nejvíc? Tak samozřejmě, že to bylo nejvíc, protože se budovalo nové mužstvo, přišla nová doba Rapidu a za ten čas, který jsem tam byl, tak jsme dokázali hodně toho povyhrávat a vlastně naštartovalo se v Rapide to, co vlastně pokračuje o ty 20 rokov pozdější a chytili se diváci a všechno se to začalo budovat jako kdyby odznovu. Pak teda po skončení kariéry, jak dlouho jste přemýšlel, jestli budete trenér, nebo to nějak vyplynulo samo? Tak já jsem nepřemýšlel vůbec po skončení kariéry, protože já jsem vlastně od 18 se chystal, studoval jsem fakultu tělesného a sportu v Praze, obor trenérství, takže vlastně chcel jsem být trenér, neřeknu, že od mala, ale od mladého věku, a vlastně preskočil jsem vlastně rovno, jsem končil kariéru a z dne na den jsem vlastně začal jako kdyby sportovní ředitel a pak trenér v HFK Olomouc z druhé ligy. Takže vlastně těch 33 rokov jsem vlastně skončil rovno jako kdyby do profi fotbalu jako trenér. Jo. Teď vám je teda 49, jestli se nepletu. A přišla Plzeň, jaký to bylo, když se takhle jako ozval asi největší výzva, po tom první telefonát, jaký byly pocity? Tak samozřejmě mám to založené na tvrdé práci a ty kroky samozřejmě šli postupně a jsem rád, že člověk nemal nějak manažerů a nemal vlastně lidi, kteří by byli za ním, protože veľa času jsem byl v zahraničí a tady jsem vlastně se presazoval cez vlastnou prácu, cez prácu s mužstvem a na konci jsem byl velmi rád, že se samozřejmě ozvala Plzeň a že jsem znovu mohl spravit ten krok v té trenérské kariéře nahoru. A ty pocity jako po tom telefonátu? Radost nebo nervozita? Nebo? Tak nervozita určitě ne, jako, samozřejmě jako spokojenost, radost. V těchto věcích já už jsem samozřejmě hodně nad věcí, ale jsem rád samozřejmě, že to přišlo a doufám, že budeme úspěšní nadále, tak aby jsem tej Plzni mohl vydržet čím dlouhé. Budeme si to přát všichni. Když se na chvilku odprostíme od fotbalu, co Plzeň, jak se vám líbí jako město? Stihnul jste už někam kouknout? Ale toho času asi moc nebylo. Tak samozřejmě trochu ano. Žijem v Olomouci, které je zhruba velkostí takisto tak velké město, do těch 100 000 obyvatelů. Musím říct, že Plzni se mi hrozně páčí. Tak je jako historické centrum, tak samozřejmě okolí a samozřejmě to, co je nejdůležitější, je to zázemí fotbalové, které se tu dokázalo vybudovat na české poměry, když jsem řekl, že nadstandard. Co děláte, když máte volno? Já jsem někde jako koukal, četl, že jste jako kutil, jo? Tak samozřejmě, tak vyrastal jsem v bajáku, mám samozřejmě dům, takže jsem člověk, který si umí udělat všechno sám. A další věc je, že mě to samozřejmě baví a přitom relaxujem. Takže pokud na to čas byl, tak samozřejmě to dělám. Samozřejmě poslední dva roky jsem žil v Praze, takže toho času je málo. A teď v Plzni, takže domů se nedostanu vůbec, takže to zázemí mám stále tam, kde trénuji. A četl jsem taky, že se jako nejvíc odreagujete u sekání trávy, jo? Dá se to říct? Dá. A nekoukáte třeba tady Pepovi na trávník, jako nemáte nějaký, jako že byste skočil na trakturek, co? Měl bych s tím problém, ale už ty věci samozřejmě preberá ten starší syn,
syn samozřejmě zahradu jak seká na traktore, tak samozřejmě sekačkou a já samozřejmě travu mám rád a najradši bych to sekal každý den. Jo, tak co vás ukecáme někdy, uvidíme tady Romana Pivorníka, jak seče trávu v Dusan Areně. Ještě bych se zastavil u vašeho volného času, koukal jsem, že máte rád adrenalin, tam byl nějaký jako seskoky padákem, rally a tak to. Tak samozřejmě, tak mali jsme, jako když jsme byli mladí, tak jsme samozřejmě mali rádi rychlé auta a samozřejmě motorky, to je moje velké hobby, ale tým časem to člověk schoduje tak, že samozřejmě ta nějaká zodpovědnost pro mávce a člověk se snaží už těchto věcí vyvarovat, ale dokážem velmi dobře samozřejmě relaxovat na motorce, kde si člověk vyjede a tento samozřejmě jezdí na motorce, tak ví, jaké je to samozřejmě relaxovanie. A druhá věc, právě jsem to používal, i když jsem byl ve Vídni, jako, a jako dopravní prostředek, protože... Neznáte zácpu. Takže já jsem samozřejmě v autě, pokud člověk jde a sedět zácpy, tak na to samozřejmě hodně rozčiluje a na motorce vím, že... Jdete slušně ven. Že musím pospíchat jako a furt dojdu v stejnom čase, jak potřebuji, takže určitě nevím. Tohle super. Trenér Pivorník zůstává, my se za chvilku zaměříme na přípravu a na start sezony. Teď se ale koukneme na první ligový zápas výběru juniorů. Výběr Viktorie do 21 let nevstoupil do juniorské ligy vůbec dobře a po 6 minutách hry s Jihlavou prohrával v Luční ulici už o 2 branky. Hra se pak sice srovnala a Plzeň byla lepším týmem, nicméně své šance nevyužila a ještě před koncem poločasu po třetí inkasovala. Až v úplném závěru zápasu se Viktoriáni střelecky prosadili a dokázali souboj s Vysočinou zdramatizovat. V 89. minutě se trefil Jan Suchan a o minutu později snížil na rozdíl jediné branky Lukáš Matějka. Velký závěrečný tlak domácích už ale žádný gól nepřinesl a tak Viktoria prohrála s Jihlavou 2-3. Juniorům to na úvod nevyšlo proti Jihlavě, naopak Ačko v Jihlavě vyhrálo 2-1. Trenére, důležitý vítězství, i co se třeba těch předkol týká? Tak samozřejmě, každé vítězství je důležité. Samozřejmě, že Plzni bude muset, už to víme, že budeme bojovat na všech frontoch, takže chceme být úspěšní a budeme se samozřejmě koncentrovat na každý zápas a to, čo ja hráčom hovorím, že ten najbližší zápas je stále najdôležitejší. Ještě se, když se vrátíme k příprave, jenom tak jako v rychlosti, třeba ten Westendorf konkrétně, tam jste byl spokojený se všem? Tak samozřejmě fantastické podmínky v Westendorfe. My se samozřejmě podotýkáme tým, že samozřejmě nový trenér přišel do mužstva, to mužstvo jsme vlastně skladali na tři etapy, začali jsme celou tu přípravu vlastně bez reprezentantov, pak ještě Češi a Slováci došli v různom termíně a dali jsme se dohromady vlastně až o Westendorfe a je to samozřejmě hodně krátký čas na to, aby se dokázali věci změnit, ale popri tom samozřejmě je důležité samozřejmě výsledky a je důležité, aby jsme se dokázali průběžně zlepšovat. Teď teda přišel Karabach. Ten domácí zápas hned ostrý, to musí být pro ty kluky strašně náročný. Z přípravy ještě vlastně po tom Euru a hrát takhle vlastně nejdůležitější zápas sezony. Jak probíhá ta příprava na takovýhle zápas? Tak z moje stránky je to samozřejmě zložité, nejen z toho, že jsou to samozřejmě poháre, ale to, co jsem vzpomenul skôr, že vlastně na ty etapy jsme se skládali a nedokážeme to udělat tak, aby jsme řekli, že začneme nějak přípravu, pak zvolníme a dostáváme se takový do laufu v cestě posledné přípravné zápasy a vyladujeme, protože vlastně ty hráči, kteří začínali až v Rakousku, tak těžko můžeme říkat o vyladění, takže já jsem na jednu stranu hrozně rád, že jsme to samozřejmě dokázali takto zvládnout a čeká nás samozřejmě v tom vyladění ještě hodně práce, takže z této stránky nejen pro mě, ale pro každého v tomto týme, v tomto mužstvu to bylo samozřejmě zložité. Teď po tom Karabachu, teda po té odvetě, hodně SMS-ek přišlo? Gratulačí. Došlo samozřejmě hodně SMS-ek, samozřejmě k tomu postupu. Postupu ten je hodně důležitý a víme, že máme dva zápasy ligové, které potřebujeme zvládnout a za 12 dní se potřebujeme zase nachystat na další krok, který chceme robiť.
Výborný trenére, děkuji, že jste přišel. Hostem Red and Blue byl hlavní kouč Viktorie Roman Pivarník. Ať se vám daří, doufám, že vás fanoušci vezmou. Na vás se těšíme, ať už u dalšího dílu, anebo přímo tady v Dusan Areně při prvním domácím ligovém zápase. Viktorie, mějte se hezky. Ahoj. Ahoj.